Dobrý den, vítejte v Evropě pro Čechy. Mé jméno je Luboš Palata, jsem evropský editor deníku a mám čest tady přivítat velvyslance ve Větnamu, pana Hinka Kmonička. Dobrý den. Dobrý den Evropě. Pane Velvyslanče, když jsme v té naší rubrice, jak vypadá Evropa, Evropská unie při pohledu z Větnamu? No, to jsou dvě odlišné věci. Evropská unie ve Větnamu je jednotka, kterou znají spíše lidé, kteří jsou prostě z toho státního establishmentu a politiky. Kdybychom to řekli někomu na ulici, tak asi přesně nebude vědět, o čem mluvíme. Evropa pojmem samozřejmě je a je to věc statutová. Řekněme, že když chci dokázat, že jsem bohatší, movitější a kulturnější než moji sousedé, pořídím si něco evropského. Když chci dokázat, že nevím, co s penězi, pořídím si něco amerického. To je Aha. asi tak naše úloha ve Větnamu. A když má spoustu peněz, tak jedu na návštěvu do Evropy? Podívat se na dovolenou do některé z evropských zemí? Je stoupající turismus do Evropy, stoupající větnamské střední třídy, ale řekl bych, že do Evropy se spíše jezdí na výlety a za kulturou nebo jako k nám za příbuznými, zatímco do Spojených států se jedou odložit děti na univerzitu. Pane Velvyslanče, Evropská unie má s Větnamem už tři roky dohodu o volném obchodu. Je to jedna z oblastí světa, kde by se ekonomické vztahy měly výrazně rozvíjet. Je to už poznat za ty tři roky? Je to už poznat, byť pro Českou republiku relativně málo v tom, že my jsme tam zatím příliš českých výrobků nevozili, respektive chyběly ty, které většinou dělají ty velké české objemy vývozu, to znamená automobily a zbraně. To se v téhle té chvíli mění, Škodovka přichází na větnamský trh a i když tak, jak to bývá u těch těch uh, dohod, uh, to poměrně velké clo na dovoz automobilů se snižuje velmi pozvolně, a v podstatě je to až to poslední odbourávané clo, tak je to součástí strategie pro pohyb českých automobilů na větnamském trhu v tom, že v zásadě to odbouráváním toho cla by postupně měly ty automobily zlevňovat. Což je, což je docela zajímavé, protože my jsme zvyklí z Evropy, že vlastně všechno zdražuje. Ve Větnamu jsou věci, které jsou rok za rokem levnější. A některé z nich by mohly být i některé modely českých automobilů tím, že od nich odpadne to dneska existující stále ještě dovozní clo. A pokud jde o větnamský vývoz do Evropy, tam si to Větnamci chválí, že ten vývoz jde lépe ještě než šel. Větnamci si to chválí a vždycky jedním dechem dodávají, že konečně musíme něco udělat s tou žlutou kartou, což je v podstatě výstražný systém z Evropské unie ve chvíli, kdy přelovovali svoje pobřežní vody a vývoz mořských plodů a vůbec mořských produktů je významnou součástí větnamského vývozu. Ono se to moc neví, ale třeba Větnam je dneska prvním nebo druhým největším světovým vývozcem krevet. Většina z nás nemá Větnam spojeného s tím, že je druhým největším vývozcem kávy po Brazílii a podobně. Takže pro Větnam je tohleto velmi významná dohoda, všichni ji připomínají. A jak to tak v Azii bývá, dohoda je cestou k dohodám dalším, které jsou často úplně o tom samém, o čem byla ta původní dohoda. A ne aby se dohoda dodržovala, musí na to být soustavný tlak. Ta dohoda s Větnamem o zóně volného obchodu měla i svoji politickou doložku, mělo se například ve Větnamu zlepšit pracovní zákonodárství, práva pracujících. Něco takového se opravdu stalo? Musím říct, že tam je výrazný posun, protože hlavně dětská práce už se dneska v podstatě ve Větnamu nedá nalézt. To už byste museli jet opravdu do velmi výjimečného místa ve velmi vzdálené provincii. V tom je Větnam již celá moderní a výrazným způsobem pokročil, protože si je vědom svých mezinárodních závazků a protože v zemi, které, kde vládne jedna vládnoucí strana, a odbory jsou součástí něčeho, čemu bychom řekli Národní fronta, si to prostě dokážou pohlídat, když proto mají motivaci a v tomhle případě ji měli. Čili přece jenom ta dohoda i v té uh, politické části nějaké kvalitě lidského života ve Větnamu pomohla, byť samozřejmě máme co dočinění s komunistickým režimem velmi tvrdého režimu. Dá se říct, že. Když to zhodnotíme tak, bylo by oběma stranám lépe bez této dohody, nebo stejně, nebo hůř? Tak by nám oběma stranám bylo hůř, a to i běžnému konzumentovi nebo producentovi na obou stranách. Je Evropa pro Větnamce něco jako sen se sem dostat, přijet sem pracovat, přijet sem studovat? Nebo to už tak není, že ty podmínky pro život ve Větnamu se natolik zlepšily, že odje ze země. Do vyspělejší části světa, toho evropského typu už pro ne, není něco úplně zásadního. Víte, já si myslím, že obojí je pravdou současně. Ty podmínky ve Větnamu se výrazným způsobem zlepšují. Nicméně, kdybych soudil před frontami na víza do České republiky, před naší vlastní zastupitelským úřadem, tak ten zájem zejména mezi mladými lidmi je nadále obrovský a naprosto přesahuje kapacitní možnosti české republiky. Mě nedávno pozvali do takového diskuzního větnamského pořadu v televizi, kde nejtvrdší otázka, kterou jsem dostal, byla proč dáváme tak málo výz, když je o to tak veliký zájem a jsou naše vztahy tak blízké. Já jsem otevřeně řekl, no protože Třeba Hanoj má 8 milionů obyvatel, takže kdybyste zítra přijeli všichni, tak jste nám takřka zdvojnásobili počet obyvatel. To si prostě nemůžeme dovolit a vy to samozřejmě chápete. Ale do velké míry se tenhle ten dvojí vývoj zlepšení situace ve Větnamu a zároveň snaha věd, alespoň třeba na studia mimo Větnam, projevuje v tom, že zejména u postgraduálních studentů v podstatě už vůbec nezaznamenáváme fenomén, že by zůstávali tady. Protože pokud je ten člověk projde postgraduálním studiem, velmi často již dostane lepší a lépe honorované zaměstnání zpátky ve Větnamu, obvykle v nějaké velké nadnárodní firmě, která má skutečně už prostě tu strukturu mest zcela západní, a to znamená, že při větnamské struktuře cen, která je stále ještě východní, mu to dělá mnohem lepší životní úroveň, než by za své vzdělání dostal tady. Je tady ale otázka, české firmy stále schánějí v zaměstnance, je tady obrovská nabídka volných pracovních míst. Teď jsem zaznamenal, že budeme přivážet technické pracovníky z Indonésie. Proč ne z Větnamu? To je správná otázka, kterou klademe taky a musíme ji všichni klást na ministerstvu vnitra. To je prostě politika, která se rozhodla v jednom okamžiku, že v zásadě nebudeme brát pracovníky z Větnamu. My v této chvíli můžeme vydávat víza vlastně jenom na studia a sloučení rodin. A do té doby, než dojde k nějakému jinému rozhodnutí na úrovni vlády a ministerstva vnitra, tak k tomu nemám z pozice velvyslance co říct. A zdůvodnění, jaké je to nějaký rozvoj větnamské zločinnosti, ohledně drog, nebo co je důvodem, že jsou ta stopla? Já myslím, že v téhle chvíli bychom to dokázali asi dovodit zpátky k tomu, že při tom enormním nárůstu ukrajinské komunity v Čechách bylo samozřejmě prioritou postarat se o zaměstnanost ukrajinské komunity, než se vrátíme k nějakým. Dalším etnikům, ale vezměme si, vezmeme si to tak, že od řekněme, poloviny 90. let, kdy jsme některé roky přiváželi až 16 000 větnamských pracovníků, je tam prostě výrazný pokles. My se na druhé straně snažíme přeměnit kvantitu v kvalitu a vidíme ten nárůst zejména třeba u postgraduálních studentů, u specializovaných profesí, výcviku pilotů a podobně, takže už to prostě nejsou ty dělníci do továren. Z druhé strany, ano, i já pravidelně slyším oprávněné nářky českých zaměstnavatelů, kteří hledají kvalifikovanou pracovní sílu, na kterou jsou zvyklí a se kterou mají nějaké zkušenosti a Větnam by byl jednou z jejich možností. Jak to dopadne, uvidíme. To je prostě záležitost celkové státní politiky v oblasti migrace a demografie. Pokud se podíváme na to, jakou má Česko ve Větnamu pozici, je opravdu tak mimořádná, protože tady je 70 tisícová minimálně větnamská komunita, ale. V západní Evropě jsou komunity mnohem větší, především například ve Francii, ale i v Německu. Ve Spojených státech jsou 2 miliony větnamců. Jsme opravdu pro Větnam něčí mimořádní? Jsme mimořádní tím, že oproti všem zmiňovaným státům jsme středně velký desetimilionový stát, takže na hlavu nám vychází vlastně ta komunita největší. Navíc americká komunita v podstatě vznikla pádem Jižního Větnamu. Já ji říkám diaspora poražených. Francouzská vznikla odchodem francouzských kolonize, kolonizačních úředníků a na ně, napoje, a na ně napojených ve francouzských katolíků větnamského původu. To je katolická dynastie. E, diaspora v Čechách je diaspora vítězů. To jsou ti z rodin ze severu, takřka výhradně ze severu Větnamu, kteří byli, řekněme, natolik v pořádku a propojeni s vládním establishmentem severního Vietnamu k tomu, aby jejich děti odešly na studia na západ, což bylo Československo. A byla to jedna z mála možností, jak odejít s válkou sužovaného Vietnamu, aniž by to bylo ostatními Větnamci vnímáno jako zrada. Uh, proto tahle, ta, uh, tahle ta diaspora česká je výjimečná v tom, že říkám, že každý z našich větnamských spoluobčanů má ve Větnamu příbuzné a velmi často to jsou dokonce i ti správní příbuzní. Že když potřebujeme... O nějakým způsobem získat informace nebo se dostat do správných dveří na správném ministerstvu. Je to nesrovnatelně snazší než kdekoliv jinde v Asii, protože tuhle tu pozici máme jenom ve dvou azijských zemích. Ve Větnamu a v Mongolsku. Ale Mongolsko má 2 miliony obyvatel a Větnam 100. A je to tak, že opravdu někteří vysocí větnamští představitelé mluví českým dodnes? Mnozí z vysokých větnamských představitelů mluví česky nebo rusky. Musím říct, že oba jazyky tam používám. Musel jsem se samozřejmě začít velmi tvrdě učit větnamsky a jestli je něco teda třeba docela nepříjemného, takže hlavně v severním Větnamu je angličtina tak jako jazyk možná číslo čtyři. Hlavně v těch státních strukturách vůbec není běžné, že se anglicky domluvíte. Tak když to nepoje rusky, česky a větnamsky, tak to můžete zkusit. Francouzština, ta už nefunguje. Eh, Francouzština funguje výborně u 90-letých dědečků v oblasti Hoan Kiem, kteří vám poradí, kde sehnat nejlepší francouzskou bagetu. Ve Větnamu byl nedávno český premiér Petr Fiala. Co udělala s těmi vztahy jeho návštěva? Posunuli se nějak výrazně dopředu, zvýšily se šance českých vývozců ve Větnamu? E, ano, ona to byla výsledek návštěvy ministrně obrany, ministra průmyslu, místopředsedy Senátu, e, v téhle té chvíli se tam chystá ministr životního prostředí. Prostě každé dva měsíce z ničeho nic, Začalo do Větnamu létat letadlo se státním představitelem plné českých biznesmenů. To se nám výrazně podařilo vzbudit vlastně po tom covidovém utlumení. A je to právě ve chvíli, kdy náš zájemný obchod dosahuje nějakých 2,3 miliardy dolarů ročně, což pro zajímavost je třeba skoro o půl miliardy dolarů víc než český obchod s Tajvanem. A to Tajvanci jsou významným investorem. V české republice, takže tam by člověk čekal, že e, to samo o sobě generuje ta čísla. A ještě předtím, než nám vlastně naskočí platby za české automobily a české letouny L39NG. Ve chvíli, kdy se tam objeví tahle ta velká čísla za armádní dodávky a e, nástup škodovky na, doufejme, Um, úspěšný nástup na větnamský trh, tak předpokládám, že se dostaneme mnohem výš, než jsou ty 2,3 miliardy dolarů, protože u nich nutno říct 2,1 je větnamský vývoz do Čech. A tam se vždycky každý říká, co sem pro boha větnamci vozí. A já říkám, no všechno, na čem máte napsáno Samsung. Skoro nic z tohohle korejského už se nevyrábí v Koreji, ale jsou to, je to podstatná část větnamského vývozu, čili elektronika. Pane velvyslanče, když se podíváme na tu velkou politiku. Kde je dnes Větnam bere Větnam západ, Spojené státy Evropskou unii jako spojence v těch velkých sporech, které má Větnam i celý region s Čínou, nebo se nám to jenom odsud z Evropy, tak to zdá. Větnamci hrají složitou hru protikladů, protože jejich největším přítelem a zároveň největší výzvou je samozřejmě sousední Čína. Zároveň právě kvůli tomu, aby na ně nebyli sami, měli vždycky velmi blízké vztahy s čínským severním sousedem, čili dnes Ruskou federací. A zároveň američané se samozřejmě dlouhodobě snaží vyvážit čínský vliv ve Větnamu svým vlastním jak šikovně to větnamci hrají. Asi před měsícem jsem byl v Danangu, kam po třetí od roku 1975 připlula americká letadlová loď. Na ní větnamská strana uspořádala společně s američany setkání s diplomatickým sborem, na kterém chyběl větnamský premiér, protože zrovna v tu chvíli ho v Pekingu přijímal Xi Jinping. A to je tak jako natolik příznačné, že to nemůže nikdo minout. Já bych se posunul ještě o kousek dál do vašeho bývalého působiště do Spojených států, kde jste byl roky velvyslancem. S jakými pocity sledujete to, co se teď děje rok před americkými prezidentskými volbami, kdy se vlastně vypadá, že se zopakuje? Ten scénář z těch voleb minulých, bude to ještě tvrdší, než to bylo při těch minulých volbách, pokud to bude souboj Trump-Biden? A co to se Spojenými státy dělá? Já myslím, že se Spojené státy od dob, co jsem z nich odjel, což je přeci jenom ani ne rok, zase tolik nezměnili a prostě žijí ve stále obřím stínu Donalda Trumpa. On určuje už tím, že dýchá volební témata uh, a vlastně celý ten ná, ná, celou tu náplň obsahovou příštích voleb a bylo by tomu tak i ve chvíli, kdyby. Nakonec třeba nekandidoval ne, nebo nezískal nominaci republikánské strany. Už tím, jakým způsobem teď působí a jak je dominantní na té pravicové straně, tak vlastně posunuje agendu všech ostatních potenciálních vyzivatelů na obou stranách. Myslím si, že to bude docela šedná volební kampaň a nějak mi vůbec nevadí, že v ní fyzicky nebudu. Co to bude znamenat pro Evropskou unii? Na co bychom se měli připravit? Měli bychom být připraveni na vývoj, a to nejenom na americké lince, že máme-li pro všechno plán A, budeme také muset mít plán B. A ten plán B nemůže být tak odlišný od plánu A, respektive musíme se mírnit ve svém plánu A, abychom si nezavřeli všechny ostatní cesty. Čili musíme počítat i s tím, že by se Donald Trump mohl vrátit. A co všechno by to znamenalo pro situaci tady ve Střední Evropě? Ano, s tím se musí zcela vážně počítat. Zároveň při věku obou potenciálních kandidátů nemůžete vyloučit vůbec nic. Pane Velveslanče, moc krát děkuji, že jste byl v Evropě pro Čechy. Díky moc a někdy brzy naviděnou. No, já děkuji za pozvání do Evropy pro Čechy a. Pokud by Evropa byla Čechům malá, Větnam vítá zahraniční turisty a Češi jsou tam opravdu vítáni. Pane ještě jednou děkuji a děkuji i vám, našim divákům, a budu se těšit brzy na viděnou, naslyšenou.